Myslím, že jsme neodehráli špatný zápas. Výsledek samozřejmě je špatný pro nás. První třetinu po té pauze se ty mužstva do toho dostávali, to bylo vidět. A myslím, že druhou třetinu jsme byli lepší. My jsme tam hodně šancí jsme tam vytvořili si. A bez góla se vyhrát nedá samozřejmě. I podle statistik, co jsem se díval, jsme měli docela hodně zakončení. Tam si myslím, že se to rozhodlo ten zápas. Nicméně, pokud chceme uspět s takovým mužstvem jako je Kladno, tak budeme muset být daleko ukázněnější. To samozřejmě je jednoznačný. Přestože tu druhou třetinu si myslím, že jsme, jak jsem říkal, vytvořili si šance, tak nemůžeme být tolikrát vyloučený. Už tam jsme byli ve třech. Takže ta disciplína dneska si myslím, že nás stála body. Nicméně před tím gólem tam byla takové, jako bylo tam, no jsem se na to podíval, neviděl jsem, takže to nemůžu to jako vyhodnotit, jako že tam byl jasný faul nebo něco takového, ale asi bylo. Takže na to se podíváme, na to se vymlouvat nemůžeme, pískaný to nebylo, takže potom jsme to otevřeli zbytečně moc. No. Domácí to potrestali a kdo dá góla, tak vyhraje. Nemůžeme bez góla vyhrát. No asi myslím, to samé, co tady Miloš, první třetina byla hokej nahoru byl vyrovnaný, výborný výkony brankařů, ve druhé třetině byli to měřice lepší jak my a my díky Koprovi jsme měli ten stav 0-0, tam měli to měřice, jsme na to koukali přes 20 střel za tu třetinu, měli asi jednou 7 nebo 8 a tam měli 100% šance a tam se ten zápas lámal. A samozřejmě ve třetí třetině po tom prvním gólu, který bylo řečeno, Litoměřice otevřeli, my jsme to potrestali a pak už jsme Litoměřice do ničeho nepouštili.